Dobré odpoledne, vážení televizní diváci. Vítám vás u... Sakra, já jsem někde jinde. A o pár let taky jsem jinde. Já teď nikoho vítat nebudu. Já vás tady rozsekám na... No, nerozsekám. Chtěl jsem říct, že vás rozsekám jako tohle dřevo, ale ono rozsekat nejde, takže... takže asi půjdem tady loupat červíčka. No hele, já si přijdu, jak, že jsem tady trošku na pir... Já jsem zase skočil moc brzo. Rychle, rychle! Ty vole. Tak tohle jsem, ale... Já jsem si úplně přišel, že jsem Tom Cruise, který nepoužívá... Myslím, že je to Tom Cruise, který nepoužívá kaskadéra. A fakt to vypadalo hezky filmově, bez kdybych tam teda... potom nezahučel tak hrozně. No, kdybych tam tak hrozně nezahučel. Já tam možná... Otázky, jestli tam má vůbec skákat. Já si vezmu tady luk do hlavy, no. Do hlavy si luk brát nechci, děkuju. To zkusím tady skočit. To je vypadá. No, nijak moc. Tak padej, padej. Jo, aha, já jsem byl moc rychlý, Tom Cruise. Rozumím. Rychlej Tom Cruise. Otevři mě. Já jsem Tom Cruise. Někdy. Ale jenom když mě honí obrovský červ, tak jsem Tom Cruise. Jinak jsem pan ředitel. Zvolejte nový. A jsem tady ztracen. Nejsem ztracený, mám tady jenom jeden průchod. On není kam jinam mít, jaksi no, tak hej. Hele, ten červíček mě tady bude otravovat? Ne, ten červ. Aha, cože teď mám dělat? Au. Dobře, teď mám asi utíkat. Rozumím. Co je to tady? Dej... červíčku. Prosím. Halo, pane červí... OK, zkusíme. Zkusili jsme. A normálně mám chuť si zahrát Half-Life 1, když tady vidím, co se mi to tu děje a ty plošinky, nevím, proč mi to evokuje Half-Life. Nebo Dark. Dark Souls, když to byla sranda. A mám to? Nemám to? Mám to? Nemám to. Fakt mi tohle evokuje trošku, nevím proč, zrovna Half-Life 1 a Dark Souls, to je taková nesourodá, aha, nesourodá kombinace. Ale, wow. Tak červíčku, ty jsi trošku hajzl. Ať se zase přijdu jak Harry Potter. A co mám vlastně v tom páglu? Dečerky, nechci. Hůl, nechci, sekáček, nechci, štíty, neumíme, nepoužíváme. Stavku, nechci. To si zatím nechám. A každopádně 8 skill pointů. No buď ty kryty, můžem si dát nějakou tu magii, která mě tady tak nějak jako, jaksi nebaví. Jo, fakt mě to moc nebavká ta magie tady. A... Nevím, vidět trapy a otvírat bedny to nepotřebujem. Pojízdny už asi nepotřebujem. Takže jsme sem narvali HPčka. Ať jsme nesmrtelná tetička a pak si dáme HP regen. O, tak jo. Když to říkáte, já jsem vám to slyšel. Já s vám souhlasím, protože víc HPček vlastně to v žádný hře není. Uhu. Není úplně na škodu. Aha, a tohle je na škodu, když... Můj to možná otevřel dveře? Ne, neotevřel. Dělej, dej mi věc. Aha. Jau. Mě kousnul do zadku. Já si mi srandu. Já jsem asi jak trošku mrtvej. Nejsem, já jsem schovaný. Jsem schovaný bez many. Aha, heal poťák, no to nepotřebuju. Ale úplně nevím, co mám dělat. Au, co mi žereš? Úplně nevím, co tady? No tady asi spíš nic, než něcož. Bladíra? Pomoc. Pomoč, no, tak červ pomoč. A jinak, dámové a pánové, hele, a nemůžeš to, pane červe, tady rozbít? Drac? Děláš drat? Ale. O tomhle mi nikdo neřekl.
teď jsem pojznutej. Červe, teď jsem schovan. Ježišmarja. Jsem fakt plivé. A čučí. Pojzn, jdi pryč. Děkuju. Dobrý, pojzn je pryč, dám save. Ale musím po saveu rychle skákat. No. Hop. Tohle jsem chtěl? Hele, u posledního videa jste mi psali, že jsem něco poměl ve vodě, tak... Tak tady jsem asi nic nezapomněl. Rozumím. Tady nic zapomenutého není a jestli jo, tak o tom nevím. A vlastně mě to ani neuráží. No, ale uráží mě, že nemám quick save. Hi, drc. Ježiš, já mám nějakou dobrou náladu, asi přijde, když si fetnul. Jako já jsem si pápnul dva balginy, protože mi bolela hlava. Já jsem velký kluk, tak jsem si vzal rovnou dva. A... Mindless vermin. All they do is eat. But there are other ways to have fun, aren't there? No tak hele, šup do vody, drac. A... Tady je díra. Co tam lítá? Jaká svině. Tak chci do díry. No tady bych mohl přes ten, přes luk. Nebo chci do týhle díry. Halo. Přeším do který... Ale já tady nakouknu jenom a půjdu nahoru. Což? To jsou blbečci, pavouci. Ne, nech mě. Halo. Tohle... Halo. Halo, kam jedu? No mě nevidí v té... A proč nemůžu vylíst, halo? Pojď sem. To jsou nějaký divnohnusové au, nech mě. Divnohnus 1, 2 jsou mrtví a já bych rád se podíval tam nahoru, protože tam to vypadá, že by jako něco hodně mohlo být. Dej lano. A já jsem na špatném vrcholku, no, tak to se dalo. Se dalo čekat, že zase budu někde špatně, ale... Hop. Hele, tady je taky díra. A kde ještě? Kde všude díra? No tam asi nedoskočím díra. A sem doskočím díra. Zkusíme. Musím se trefit do té díry. Vy si musíte myslet, že jsem tak jako napůl retardák, protože se do žádné díry, v který sem netrefím. A tahle není výjimkou, jo, jako... Jestli o mě někdo bude psát memoáry, tak si myslím, že by tam měli dát, že pan Nesmysl každou díru, co vidí, tak netrefí. Nebo na třetí pokus. A s tím bych asi dokázal žít, čověče. Možná. Ale... Já našel tajemství. Z kostí. Je tu někdož? No jasně, že tady je. Já mám zkusit prej oheň na pavouka, tak pavouku. Ale já jsem tak neschopný kouzelníček. Proč nemečuju? Proč nemůžu mečovat tím mečem? Halo. Můžeš? Jo, už můžu mečovat. Zajímavý. To bylo velice zajímavý. Nevím, proč se mnou kmečovat svým tady s klackem. Je tu ještě nic? Díra, ale... Tady je kastrol, přes kastrol by se dalo líst, ale... Já nevidím, že by tady šlo se dostat nikam nahoru zase. Tady je spoustu těch děr. Možná ještě tam bych mohl jít? Počkej, to vymyslíme. Big brain. No teď toho moc ale nevymyslím. Ty prostě není kam jinam mít. To je nahoru, ale... To mám asi smolíka, jaksi. A tady taky nepůjde projít někam? Halo, pustíte mě? Drc, ne. Ne, počkej. Ale počkej tady. Projít na druhou stranu. Jste mi taky neřekli. Dobře. Se radši hodím safe, tohle mě trošku šitlo.
Tady je hrozně děr, do kterých se můžu netrefit. To je super. A do týdle se hodně netrefit. Ček, zkusím tuhle. Tady vypadá celkem to trefitelně. No, šup na lano, já se chci kličnout, prosím. Uvidíme, jestli tady něco trefím. A to lipá jednoduše na trefení cel, a tam ale nic nebylo. Ale prosím, vylez, než mi tady něco kousne do zadku. Já mám taky podezření, že tady ještě něco dělat můžu, ale... jako vždy, to vzdám. Ale. Hele, magická koule mi nejde, tak zkusíme luk s lanem. Drc. Blbý. Počkej, to jako zabije one shot. Jako vážně. To je všechno. To je úplně špatný luk, jako na vraždění pavouků. Jo. Tohle jenom netrefuju, děcka, jo? Netrefuju. Jsem takovýhle hustej. Teda tady bylo nějaký páka, ne? Ne. Všem pavouk, co spad, tak jediný jako přežil. Panem pavouk, hlavu. Tak zadek, já spíchnu do zadku svým lukem. Dobře, to zní možná trošku divně. Brána, no tak to bude asi otevřít, bych si jak typnul. Tady mojí mocnou pákou. A nejsem si úplně, co to? Tam někdo, ale blbý světlo. Něco je, ale... Tady je lano, teda tam je díro na lano. Počkej, tak... Teď bych něco viděl. Lano. Mě zajímavé cestou pák? Hele, já si ho sejmnu a jdu zatáhnout za páku. Co se může stát? Počkej, já bych chtěl pět na tom. Kde se zvedne voda? Tam? Nebo tady? Jdi pryč. Nevím, kde se tady vzali tyhle hajzlové, ale... No, ale tam jsem... tam... Tak... Nic, no. Tak... Já na to kašlu, já to surrenduju. Tohle jsem nečekal. Čekal? Ne, já nevím. A kdo kde jde? Kdo kde jdeš? Já tě vidím. Nevidím? Vidím? Nevidím? Dám svůj člun. Haló? Člune? Člune? To prdele, že tady něco bije? Halo? Halo, proč mi bije ta voda? Co to, můžete mi někdo říct, co se to právě stalo? Proč mě zbyla voda s mým člunem? Taky tak rychle. Vlastně uvidíme, co tady bude hezkýho. Nějaký outfit, no super. A to mi blbeček. Tak jsi normální. Já mi potřebuji trefit svůj člun asi. No dobrý, člun je trefený a... Mám nějaký sexy hadry, jsem si tam sehnal v díře. Dobře, já si dám... Co si dám? Já si dám heal. Jsem ještě jeden heal. Pak budu doufat, že nespadnu. A to světlo je hrozný, když se podívám nahoru, tak au, oči. Z toho se prý chytá epileptický záchvat. Au. Dobře, ještě tady jsou neházím, ale znova už to dělat nebudu. Jo, děkuju, děkuju. Tak pojď ty hajzle. Pojď svině. Haló. Můžete mi někdo říct, kam šel? Ale. Aha. To prý tady kdo... Úplně hloupej. Wow, ale já to nejsem, já to trefil. Já si dám quick save. Ale co je můj outfit? Kde ho mám? Jo, já si jak si je můžu dát? Nehy, blbý. To je stealth, co je stealth? Tohle? Jo. Blbý. A ta voda mě bude pořád ubližovat? Nebo už nebude? Co tam dělaj? Nevím, co tam dělaj, ale jdu tady do místnostky. A tady... tady... Jako to skákání je takový...
Co mi děláte? Ty mi něco řveš, ty blbečku. Nejdřív picnu pavouka, protože tam mě štve víc. Nevím, s čím jsi tam hrál ten blbeček, ale... Aha. Jaký jinou padej? Prý nezabíjej mě, no, to víš, že jo. Kam já půjdu? Třeba... Někam nahoru, ale... Aha. Není úplně fajn tohle. Kam já mám jít? Tam je bedna. Co je v bedně? Další, jo ne. Čekej, hele, já mám tady svoji mocnou ruku. Dejte mi věci. Žum. Hehe. Super no, tak jsem tam... Tak jsem se něco nakrát, ale vlastně... Mhm. Super. Super, to jsou prostě big skills tohle, to... A bože. Mhm, jsem nahoru. Děkuji. Jako... Já jsem asi hloupý, ale... Jo, mi se klíčilo lano sem, ale pomůžem? A tak zkusíme, jestli mi to pomůže. Jako... Můžu jít... Sem dolů. No, skoro. Co to je? Palica. No, super, ale... Tohle mi k něčemu bylo dobrý, nebo spíš jako ne? Jsem tady na Římce, já vůbec si nejsem jako vůbec jistý, že tohle jako k něčemu je, tady to kam jdu? Proč jdu? Sám o své... Mě ta postavička prostě začala chodit. Tak jo, no, tak děkuju. Jo, já už to vidím tam, jasně. Tak dobrý, už jim kudy tudy. To je dobrá zpráva. Tudy, puste mě. A... Můžu vám zase tím mezič? No, ale tak jako já spíš se nedím, že jsem to neviděl, protože on to vidět není. Ale teď už to asi vidět. Halo, Lano? No, děkuji. Ale v mezičase, než já se tady někam dobelhám, tak vám asi můžu prozradit, že mým velikým favoritem momentálně na další hru je, no, Dark Messiah, ne, toho hraju teď. Halo. Děkuji. Ty vol... Vážně. Tohle se mi vážně stalo. Ne, pustce. Hele, já můžu zčízovat, já vidím. Dobře, ale mým velkým favoritem na další hru je díra. Proč je díra? Co stane, když spadnu do díry? Budu v díře, no, super. Budu v nějaký hnusný díře, ve který... Jo, tady budu u orků, jasně no, tak dejte všechno, co to je? Nemám, mám plný inventář, bože, knížky, běžte pryč, jste asi k ničemu. Jasně, šípy, berínka, nechci. Dřevěný štít nechci, manovou podku si dám. Vy se tu hru asi nedozvíte, no, to tak vypadá. Blbý. No, ale, jak, kudy tudy? Kudy k bedně, která bude otevřená, scrolly, ty nikdy nepoužiju, tak je tady rovnou nechám. Já už jsem naučen. Nechej scroll, zachráníš les. Ale doběhnu někam. A vy jste pořád asi zvědaví na tu hru, co jsem chtěl prokecnout, co? Ale tak já mám loading zrovna. Ale ne. Já nebudu trolit, Balgine nezlopně. A chtěl jsem říct, že zatím můj největší favorit je Neverwinter Nights 1. Nejsem si vůbec jistý, že je to dobrá volba, asi je to blbá volba. Asi se budu trápit, asi budu narážet do zdí, asi budu nadávat. A tady už jsem byl, halo. No to je jedno. Ale zatím musím říct, že to u mě vede. Ahoj. Co si mi směješ? Tak jsi normální ty. Není, no. Ale co to je? Co to je za luk? Kde to je? Kde je ten luk tady? Archery 2. A to můžu. Já mám Archery 3, jak to, že mám Archery 3? Divný. Jí, sám luk. Místo lidžerek. Chop. No a říkám, nejsem si vůbec jistý, že je to dobrá volba a...
Uvidíme. Ještě tu hru musím vyzkoušet, jestli všechno funguje, jak má, ale... Zatím to u mě vede. Nejsem ještě rozhodnutý na 100% teda, ale když jsem si tak jako schrnoval pro a proti, tak jsem došel k úplně jiný hře. Ale nějak tak jako momentální nálada převládla, že vlastně Neverwinter Nights 1 je ta přesně ta nejlepší volba, co si chci teď zahrát. A takže je to zatím velký favorit. Je otázka, za jak dlouho dohraju tady Dark Messiah. Kdyby to trvalo dlouho, tak třeba třikrát... Co to? Čím? Aha, ok. Zajímavý. Bodáky, žich nejako schodil tady tu bednu. A to určitě půjde, co? Kaš. Je tu něco? Postýlka, ní, košík? Ne. Tady je kulička, ne, houbička. Jak schodím tenhle blbinec, to mě celkem zajímalo. Takhle asi ne. Tak budeme chvilku střílet. Jsme tady velký a mocný, tak uděláme piu piu. Úplně Legolas, ale... Helmův žleb, zlobra, už jsme tady... tady je díra, uj. Přijde mrtvola, běž pryč. Já jsem sneaky. Ahoj. Hej, blbý. Drc. Já jsem tak nějak doufal, že ho to rozbije. Hehe, a to je sranda s tím lukem, když to máte ty skill pointy. Ha. Drc. Halo. Halo. Děkuju. Tohle je fakt sranda. No, ten luk funguje, když si do toho dáte 2-3 skill pointy. Tak najednou to je fakt dobrý. Hustý. Co je s bedínkou? Hele, bedínka. Drc. Trošku jsem se... Já jsem asi rád, že jsem tam nestál. Nech mě. Jsi mrtvej? Jo. Dobrý. Já nic. Ještě někdo? Hele, ahoj. Vedle. Děkuji. Na. Hej. Popíchanej. A ty jsi nějaký zraněný, kámo. Vedle. Já musím kručičku. Ne, já se takový dvěma věcma nesmím tady povznášet, to bude divný. Nebo nebude? A mně se... Ježišmarja. Mně se líbí, jak je tady strašně moc jako věcí, co můžu použít jako svoji výhodu a já je vůbec nepoužiju a pak je začnu zkoumat až po boji, jo. To je takový, no, co k tomu říct. No, zajímavý. A teď někde bylo něco, co jsem chtěl otevřít, nebo nebylo? No se to otevřelo nějak samo. Každopádně kudy tudy. Tudy tudy? Tudy tudy. Jo a ty Neverwinter Nights jako... Já na to mám fakt chuť. Já mám chuť na svůj partu fantasy dobrodruhů. To je zajímavý srátko. To není dobrý. To není dobrý. To není dobrý. What the fuck? Co je tohle za pastičku jako... Už ta pastička přijela na moje sedátko. Můžete mi sakra říct, co to... Teď to má kámen, má spadnout dolů, nebo to zaš... To fakt nebylo fair, tohle to jako... Tohle fakt nebylo hezký od vás. Já teď začnu taky řvát takhle. Ošklivá hra. Pole zbalvané. Ale nechápu, proč jsem tady upad, jako... No. A tady mě snad ten balvan už neubezduší, nebo ten sud, nebo co to je za blbost. Ještě jak jde pomalu, prostě. A hele, hodlá se to zavřít? Asi nehodlá. Hop. Wow. Do prd. Já si na to... Já tady prostě... Kluk, co si hraje s kamením, jako fakt. Můžete mě nechat tady poskákat, děkuju. Když sem vyjde druhej, tak se budu fakt zlobit, ale... Aha, dobře no. Čili to je to, co mám, ne? Bo...
zajímavý. Ale. Zajímavý. Jako, nemám vás rád. Tohle, tam byla taková hezká schovka a já místo toho si tam skáču jak retardák, jako. Fakt. No. Ahoj. Bude tu konečně už nějaká světlá lokace? Nebo nebude? Nebo mě tady někdo zase bude ubližovat ve sklepě? Já nechci, abyste mi ubližovali ve sklepě, teď tu pak nějaká červí díra. Vykecáš, já jsem skoro na povrchu. Já chci nahoru, prosím. Jo, hele, já inteligent, ale ještě nevím, kam půjdu. Ale, ještě si sem dám šíp. A zkusím jít sem. Jo, no, tudy jít nejde, no, tak to je. A tohle přeskočím, jako, si myslíte, nebo... Jo, tohle A teď to zase už hezký teda není. To musím říct, že tohle z toho, jako, úplně Tady už to... Já jsem venku. Nekecej. Já jsem Breathtaking, isn't it? And once you recover the skull and free your father, it will all be yours. Perhaps even without your father. One impossible quest at a time, Xana. Yes, my prince. I'm not going to be homesick for that temple. No dobrý, tak jo. Ale kudy tudy? Stromem dolů? Asi jo. Teda, ale tohle bude hodně skuk důvěry. Bláho, no tak zkusíme, no. Jo, dobře, tak to bylo easy. Aspoň se to tak zdá být easy. Jo. Brďo, já jsem fakt hustej. Jo, pořád jsem hustej. Já doufám, že mám jít dolů, že tady jenom se někam negličuju, prostě nikam kam vůbec chodit nemám. Hehe. Nazdar. Whatever you do, don't show your new form. They'll never take us back to Stonehelm. Mhm. Tak prej, ať se děje, co se děje, tak nám ukazovat svoji démonní formu, na kterou jsem vlastně úplně zapomněl, že mám. Pardon, já se tady nalívám kafetem. Prý, že nás nevezmou zpátky, když budem démon. Mám nutkání to zkusit, ale... Mám to zkusit... Oh, ahoj! Aha. Is the ship safe? Praise Eloth. You made it here safely. Where's Leona? Going to tell the nice man the truth, my love? I didn't think so. I'm sorry. She's dead. Arantir killed her. Then we're lost. We should take the ship and flee. Maybe the Silver Cities. No. Have you seen Arantir? He lifted anchor and left the island. Damn. When? Hours ago. We didn't stop him because we were waiting for you and the skull. Sheok's gates! Arantir's got it, hasn't he? Yes, he has the skull. I'm going back to Stonehelm, to the necromancer lairs under the city. And when I get there, I will find Arantir and kill him. My lord, we will follow you. And so you begin to build your army. Aha, já myslím, že mi je reálná holka, že jsem měl nějakou vizi, jak tam byla mrtvá. Ona je fakt mrtvá. Tak jsem hodně smutný, proč je moje holka mrtvá a mám svoji imaginární holku. This place smells familiar. But they've done a lot since our last visit. That bodes ill. Okay, no, tak tady už jsme byli, tady jsme se sníkovali. Já jsem doufal, že to bude trošku víc epičtější, ten návrat jako do města. That's the gateway between here and Harish, the Valley of Dust. Jsem tady z... Home of the necromancers. And we're going straight through it. Halo. Ještě mu tak... Vedle. Wow, hele. Ty vole, vás tady je. Všechny zabiju. Kdo ještě tady žije? Pojď sem a bojuj. Kde seš? Halo, kde je? Tady, hele, hej. Pích. No, oni jsou všichni mrtví už. Co jak jednoduchý, ty zvláštní. Tak jo, uhurá do díry. Vezmu si sud, jdem. Tak nejdem. Halo, je tu někdo? Ahoj, hej, sud. Pane? Drc.
Nevstávej. Děkuju, mám tady další sudy? Tu je taková trubka. Já jsem v 8. kapitole. Pokud mě všechno neklame, hele. Drc. Pokud mě všechno neklame, tak se netrefím, ale mám pocit, že je tu... Že je tu... kolik? 9 kapitol plus nějaký závěr by tady měl být. Aspoň to tam psali na internetech. Takže se blížíme ke konci. A já chytám hype. No, co s tím? Já hyperi... Somewhere there must be a key for these doors. Keep an eye out. Kam bych tě chtěl skopnout, ale já to asi nestihnu. Stop right there. Oho, souboj Legolasů. Hej. Na to kašlu. Prostě umři. Drc. No, a kdo vezmu klíč? Tady asi ne. A tady někdo klíč, co hledám? Kluci? Halo, já si svůj klíč. Další trubka. Takhle připadá trošku jak na lidi. Ale tak jsou to nekromanti. Dobře, budeme mluvit jako člověk a ne jak idiot. Jsou to nekromanti, tak proč by tady nemohli mít v kleci lidi a posílat si tady nějaký... orgány asi ne, ale tělný tekutiny tady potrubní poštou. Ono to vypadá jak sklo trošku. Já doufám, že jsem tady nikde nemyslel ten klíč, ale tak snad ne. Prý mám koukat na znaky na zdech, abych našel cestu, ok. Nech mě, tu je hojzle. Tu je, neměl jsi klíč? Snad ne. Znaky na zdech, no dobře, no tak tady je znak na zdi, ale že bych tomu nějak rozuměl. Vedle. Kolik vás tady je? Aha, ahoj. Umři. Kam umři, co se tady kástíš, běž pryč. Běž pryč. Lezeš? Leze. Neleze? Neleze. Znaky na zdech, jako no, tak jako tady taky znak na zdi, ale nějaký kliky háky. Co já vím? Salam aleikum, no, nerozumím, děkuju. To mě někdo asi hledá, tak hledej, já jsem na druhé straně. Já se zumbaňu na tebe. Že ta baňa taková těžká. Ty vole, vy jste jaký rychlí kluci. Vy nejste už ty obyčejný týpci asi. Tyhle vypadají nějaký jako... Ty vole... Víte mi sud. Oni vypadají, oni rychle vstávají, co to je za magory? Oni jsou fakt nějaký hustý tyhle ncty. To všechno. Ale fakt jako hajzlové, co je tohle? Kde to je? Kde je můj meč? Tak není, je ztracený, super. Ale sakra, tyhle ncty byly fakt nějaký drsný. Ahoj. Ale, já ti chtěl nakopnout na to, pojď, děkuju. Dobrý, nakopávat jdou. A to je trošku strašidelný, jak tady všichni dejchají tak zvláštně, co je tohle? Kružítko. Pánové, chce někdo vidět moje kružítko? Já mám kružítko, no super. Tady nějaký další znaky, super. O bože. Na. Právě jsem vás tady nabod kružítkem, pane. O? Ne. Jo. Ty hajzle. Jo, vůbec se naštvalo, že jsem ho píchnul. Viděli jste to, on měl úplně jako... na háku. No dobrý, ale tak jako... ale bedna. No dobrý, teď si nic nevezmu. Nějaký čusík. Kružítko. Co je tohle za papír? To je asi jeho papír. No, teda každopádně děcka, tady je to teda obrovský, že by se z toho člověk jako obklíčil. Hele, ahoj. Žádný help. Pích.
Tak umři, šibeti. No, teď jsi to rozbil. O, nekonečný ten. Ne zásobník, to druhý. Zásobník na šípy. Toulec, haha, já umím mluvit. Nazdar, co to je, sakra fuj, co to je za hnus. Nějaká veverka napíchlá na zdi, bože. No, teď jsou zase nějaký kliky, háky, dobře. Ne, nejsem si úplně jistý, že tohle je to, co já mám hledat, ale budíš. Ale dostal jsem se někam dál. No, tak jo, dobře, beru. Fair deal. A ahoj. Pojď sem, já mečuju. Ježíš bože. Hajzlové. Já jsem si mu možná poslechnout, co si tam povídají, co? Ale se mi nechtělo. Ahoj veverko, chudák veverka. Ale teda vlastně naše holka je mrtvá, no to je dost smutný. Co s tím budem dělat? Pomstíme jí, no, tak jako. Víc toho asi. Ne, tady nikdo nebyl. Tady nikdo není, kluci. Au, kdo mě jako tady trefil a čím mě trefil. Nevím, čím někdo trefil, ale nelíbí se mi to. Ja, au. Bude jako pando jedno, děkuju. Ale fakt je ta hra teď nějaká jednoduchá, mi přijde. Kam utíkáš? A mečuju. Ještě mečuju. Ještě víc mečuju. To je tenhle hajzl. Ty běž ale dolů. Prosím, energii. Si já jsem, že mi dočnu ten kop. S tou mečovat nechci, tebe chci kopnout. No, ještě. Ty vole, já teď chcípnu. Teď čekám na kopání a on mě zatím pomečuje. Ty vole, ty si děláš prdel ze mě. To není dobrý. Tak ho kopni, děkuju. Tyhle jsou fakt drsný, jako na ty si musím dávat aspoň malinko pomoc, teda pomoc, pozor. On je asi večer, že jsem takový retard. Jak? Nechci být prostej už, já chci být takový hodnej a milej, mladej muž. Klidně i žena, ale pojď hajzle. Aha, ale já jsem tě chtěl dát dolů. Tak ještě jednou. Děkuju. Oh! Co to? Já nevím jak vy, ale já tady teda vidím velký prd, ale vy vidíte doufám víc a měli byste. Tady, již tady určitě budou nějaký poklady v těch knihovnách, já tam vůbec nekoukám. Wow, to bude dlouhá. Jo, on upad, dobrý. No, tak hele, jdem dolů a i, jak je dolů. Ta fyzika je tady fakt super, to je sranda. Mě baví. No, tak jako, jo, budu dole. Kniha. No, ale ten klíč pořád tak si nemám. No, jako, ne, neumíme. Jo, teď jsme si naházeli meče, koukám. Štít, chci štít? Co to je za dedečerky? Nechci tyhle. Jeden štít bych si vzal, děkuju. Ale tohle je pak něco na... Ne, nemůžu. Vypadá, že jde projít, sakra, ale... Halo. Jo, jak jsem se... Co to je? Jo, tréninkový centrum, no tak ukáž. Já natrénuju. Já vám ukážu svůj skill. Já jsem zabil dva jedním šípem. Aha. Drc. A tohle jsou ty obyč vojáci, to vypadá. To je trapný. Tohle už ty obyč nejsou. Tohle jsou ty hajzlové. Jdi pryč. Drc. Fuhu. Ale tyhle jsou fakt hustý, jako. Pečci. Jsou upíři? Vy jste upíři, hajzlové? Vypadá to, že jo. Ahoj.
Počkej, ty kámoš, proč mi říkáš kreaturo? Jako jo, jsem tady splozenec satanův, ale... Nejsem žádná nestůra, ty hajzle. Drc. Ty jsi gličnutej, nebo co je s tebou? Nevím. Ale nikdo mi nějak neřekl, co tu mám jako dělat. Jo, tady jsou dveře. Jí. Počkej, saveovat mám. To mám dělat. Ahoj. Aha, vyřešeno. Co je tohle za gulu? Gula, na kterou nemá místo. Kniha ven, kniha ven, kniha ven. Gula. Probably a magical key. They inherited their bad habits from the wizards. Magický klíč. Tak si jdem magicky otevřít ty vrátka, ale na ty první vrátka se teda vracet nechci. Tak jako jestli mám fakt jít úplně, si myslím, že půjdu úplně na začátek, tady to vyběhnu celý nahoru. A půjdu úplně úplně na začátek a tam se budou otvírat ty dveře, jak to se asi zbláznili, ne? Tref se do díry. Klíč mi zůstal? Jo. Hele, kliky háky. Aha, tady ty pán a je v kleci. Blbý. Blbý, blbý. Co tady? Hi, hi. Pardon, já nesu zásob... Is this a butcher shop? No, a workroom. If you worship death. Mě do toho začala kecat ta moje frajerka, bože. A prý tady neučí lidi, ale dělají tady to... Dělají tady, ježiš, jak se tomu říká česky, workshop. Ten... Ty vole, co mi to provedli? Oni mi projeli něco hezkýho. No, ale každopádně, já se s váma tady, hele, já si zkusím fotit náhleďák. Jo, já u toho nemusím mlčet, když fotím náhleďák. Když fotím náhleďák, tak jsem demen. Když to fotím... Neřešte, co říkám, řešte to, co dělám, nedělám nic. Já jsem chtěl jenom si sem vylíst, ať mám na videu vidět tenhle hezký výhled. A já tady začnu jako printscreenovat obrazovku jak blbeček. No to je jedno. Nevadí? Hele, mějte se, smějte se, hoďte tam like, koment, odběr a napište mi, kolik si myslíte, že mám prstů na levý noze. Aspoň vědět, že si to někdo dokoukal, až jsem do konce. Díky, čau!